Milí diváci, vítejte u 6. pártu na hru Mafia D. Jak víte, neměli jsme minule toto sako. Tak bych se vám asi mohl vysvětlit. Já jsem se probudil u papalárdia. Neboli uložil jsem. Uložila jsem vám to u papalárdia. Tak neměli fialové sako jako minule. Ale měli pouze doufám, že se vám ty 3 párty na Assassina, na Assassin's Creed líbily. Tak. A já vám natočím 4. pár na Assassin's Creed. Samozřejmě to je let's play, jinak mám chvíli gameplay. Tak a jak víte, máme vykrást muzeum. Možná, že to nevíte, někteří z vás si Mafie 2 jenom tak prohlíží. A zopal to si jim, když máme tato rádi. No, to 12 muzeum, možná, ale to je něčo. Tak, skutečně. Okay, let's go. And take it easy behind the wheel, all right? I see the way you kids drive these days. You know, since you're finishing that. All right, kids. The place is locked up pretty tight at night, so you gotta get in through the back. They keep the back door open at night. No, but the basement window usually is, so that's how you can get in. You're looking for the safe, right? Arkham City.
No a já bych se vyjádřil tak, že možná že bych asi taky jednou natočil toho Lighting Jobs, no. Můžu pomalinko značku na cenu zastáří. Zase už se schováme. Na obliče se nás zda. Nebudeme ho nikam schovávat. Zorky, víte, tak tu muzeum nám jde docela rychle. Ale je divné, že nám muzeum jde tak rychle teda. Říkala jsem něco víc mafiánského. I když se bych chtěl říct, toto je vlastně tak trochu mafiánské. Že ano. Tak a tady máme slavný safe. Teda já nevím, jestli tady to je muzeum, ale podle mě, ale jo, je to muzeum. Doufám, že to je městský úřad. Počkej! Mám, okej? Ano. Fuj. Jsem se teda let. No a podle mě je tohle je taková menší procházka růžovým sadem. Ale vážně taková menší procházka růžovým, ale vážně takovým zrychlým obtíkáním růžovým sadem menší, ale obrovsky menší procházka růžovým sadem. Tak. A opět. Co vás nevědí, než na vás, tak podle mě se nám to muzeo povedlo velice dobře. Tak a víte, jak máme obět všechny ty peníze v Empire Day. Tak já si myslím, že na to bude kašlené. Já ano, já z benzínky jsem kašlené. A ty benzínky jsou úplně vykašlené. Víte, co já udělám vám, já budu na ty benzínky. Co mi udělá? Nic. Prostě já jednoduše, já vytaskal tu spát. Ano. A vy takže nevidíte, jak musím objíždět ty blbé benzínky. Takže benzínková mise ta nebude, bohužel. Ty benzínky nebudou. A já si myslím, že když ty benzínky nebudou, tak to nebude tak hrozné. Když to je taková černá. A černá. No dobrá, takže měníme keci, máme další, když máme další prácičku, ale tuto práci jsme se nechali na další pát, tu práci jsme se nechali na osmý pát mafie. Nejvím, co jsem vám říkal, já ho dám spát, Vita, ano, a v podstatě tady to my si omezíme, je nelíto, ale to vážně omezíme, takže naschledanou.